zatím dvě osoby venku z vagonu. Vidíte, bude vás něco, co se vyvíjí. Pořád, to nám bude jít, tady to pro vás. Kromě noha bolí. Ten, co tu leží druhej, ten je vem, ten nedejchal, přeskočil jsem. To je pořád, ale jsem pořád. Dobře, v pořádku. Pička číslo 6, masivní krvácení levé ruky, priorita žlutá. Dechá se vám dobře? No, zatím jo, ale dostaňte mě odsaď, já už tady nechci být. Čtyři, dobře. Bolí vás něco? Mám tady tři děvčata. Já vás pošlu s kolegou, teďko asi vám. Ještě jedný nosí, ale já bych šel tam.